vítám u nového videa. Dneska je teda 13.8. Já jsem původně natáčet ani nechtěla, ale protože toho mám dneska hodně a bude opravdu co točit, tak jsem se rozhodla, že prostě stejně budu natáčet. Nicméně jsem ještě v pyžamu a to je 11 hodin. Trošku dneska nestíhám, vlastně jsem se jenom tak jako sepla, musím se potom učesat. Ale teďka mě došel balíček, ano, opět od Eurony, od koho jiného, že jo? Jo. No a oni totiž teďka měli akci, měli 3+1 zdarma vlastně univerzálního prostředku, takže se můžeme podívat, je to takový malý balíček, je tam jenom pár věcí, potom kamarádky dvě si ještě něco přihodili, takže se na to můžeme podívat, co vlastně mě došlo. Takže je tu opravdu jenom tak pár věcí. Holky si objednali jedna univerzální prací prostředek, druhá na dětské. Potom je tady jedna avivaž, potom odměrky vlastně, protože k tomu musíte objednat zvlášť odměrky k těm práškům. A potom čistič pračky jedna chtěla, no a moje 4 univerzály. Tady je float ice, potom je tu levandule, potom je tu green. A poslední je pomeranč. Kdo se to tady zbudil? Vypinkaná! Moc ne, asi. Co? Pojedem za tetou a za Kubíkem. Pojedem, ano. Tak pojď, půjdem učesat. Jsi roztomilou už. My právě vyrážíme teda za Barčou a za Kubíkem, Natálka už tam hačá a hrozně se těším. Kdo to byl? Yeah.
Tyjo, to bude kuťuško. Ale. Ale vypadá jak ožrala. Ano, tak je unavená. Budeš pinkat v autíčku? Budeš pinkat v autíčku? Páťo, dobrá sedačka? Jo. Vidíte, to je ta, v které jezdí Natálka, vřele doporučujem. Páťo má 5 roků a ještě mu to je. A Natálka tam je teda ve vajíčku. Takže my jsme právě dojeli dom, je už 8:30, nebo skoro 8:45. Tak pozdě jsme jako dlouho nedojeli domů. Natálka teda spinkala, teď se zbučila. Takže doufám, že se osprchuje a napopá a půjde spat. Ale i tak vlastně tohle video vychází až na druhý den, protože nemám absolutně sílu a čas to zestříhat prostě ještě dneska. No, byli jsme teda na kardiologii, tam dopadlo všechno v pořádku naštěstí, takže máme kontrolu až za rok. Kdy jako jestli, že tam má něco malého, jakože nevýznamného, tak jestli to jako se spravilo. No a s holkama to bylo naprosto úžasné. Dostala jsem dokonce i dárek od Peti, od top manažerky. No ale mám ho tam a nemám ruku, aby vám ho ukázala, takže sledujte Instagram, protože vám ho ukážu tam. Mějte se co nejlíp a ahoj!